Dámy a pánové, dobrý den. Jmenuji se Lukáš Fasora a rád bych vás v krátkém spotu pozval k přečtení spisů Filozofické fakulty Masarykovy univerzity, které jsou zpřístupněné v rámci Zlatého fondu Masarykovy univerzity v oblasti Munispace na webu Masarykovy univerzity. Spisy Filozofické fakulty byly hlavní platformou ke zveřejňování výzkumných počinů brněnských akademiků v meziválečném období. Vycházely od roku 1923 až do vlastně nedávné, nedávné minulosti. Spisy Filozofické fakulty jsou jednou z řad, která byla publikována univerzitou v tehdejší době. Máme zde i řady pro medicínské, přírodovědné, eventuálně právnické obory. Filozofická fakulta začala s vydáváním svých spisů poněkud později, v roce 1923. V té době už měla za sebou právnická fakulta čtyři roky vydávání spisů. Nicméně brzy právnickou fakultu filozofové předčili v počtu vydaných děl v jednotlivých letech. Nicméně nikdy ta početnost nedosáhla těch, tě, té kvantity, kterou dokázali produkovat přírodověd, přírodovědské, případně medicínské obory Brněnské univerzity co bylo vlastně cílem edice spisů Filozofické fakulty. Především šlo tedy o zviditelnění vědeckých aktivit brněnských akademiků, hlavně z toho důvodu, aby Brněnská Filozofická fakulta legitimovala svoji existenci ve vztahu ke své starší sestře, čili, k Brněnce, čili promiňte, k Pražské Filozofické fakultě. Pražská Filozofická fakulta byla tradičně chápána jako metropolitní a hlavní vědecké středisko pro humanitní vědy. Brinští akademici chtěli tuhletu dominanci poněkud narušit a na to konto se snažili vydávat některé přinejmenším své dílčí práce právě v edici spisů Filozofické fakulty. I když ovšem tyhle práce ve formě syntéz, či těch velkých prací zhrnujících třeba celoživotní dílo akademika, přece jen nakonec mířili do Prahy a byly tam vydávány v těch hlavních slavných vědeckých nakladatelstvích meziválečného Československa, jako byl třeba Jan Leichter nebo případně Trich. Brněnské filozofii trochu trápila problematika jazyka, ve které mají své práce publikovat. Hleděli totiž nejen na rivalitu s pražskou sestrou, s pražskou filozofickou fakultou, ale hleděli také na vizibilitu brněnské vědy v mezinárodním prostředí. Z toho důvodu jsou spisy filozofické fakulty poměrně pestré jazykově. Nacházíme zde kromě dominantní češtiny také spisy vydané v francouzštině, v němčině, v ruštině i v dalších jazycích. Tehdejší věda trochu zápolila s otázkou, který jazyk má být vlastně dominantní ve vědecké komunikaci. Do roku 1918 existoval úzus, že významné výsledky tuzemské vědy jsou vlastně veřejnosti prezentovány převážně v němčině ale s rozpadem Rakouska a Uherska se politické zadání změnilo a Němčina přestala být z politických důvodů preferovaným jazykem. Hledány byly tady cesty k francouzštině a podobně. Z toho důvodu je tady určitá inklinace používání tohoto jazyka jako nové, nové platformy komunikace se zahraničím, ale přece jen ty oborové preference mířící k Němčině, ruštině, případně angličtině, francouzština v rámci humanitních a společenskovědních oborů tak docela narušit nedokázá. V rámci edice spisů Filozofické fakulty vidíme poměrně výraznou převahu filologických prací. Je vidno, že filologické obory se i v poměrně nuzných podmínkách, ve kterých fungovala zpočátku Brněnská univerzita, dokázaly rychle etablovat a dokázaly dosáhnout na ty špičkové mety tehdejší národní, případně i nadnárodní vědy zejména v oblasti bohemistiky, slavistiky, ale i dalších filologií. Tam vidíme v skutečně velmi zajímavé práce. Dalším oborem nebo skupinou oborů, které se tak říkají schytily příležitosti, byly obory historické. Také tady vidíme přibližně od poloviny 20. let poměrně značné kvantum publikovaných prací a zvyšující se kvalitu. Ostatní, práce, ostatní obory se ve svých pracích držely poněkud jaksi, jaksi na distanc a těch vydaných děl je poměrně málo. Rád bych upozornil alespoň na dva příklady význačných vědeckých počinů, které vlastně měly svůj kořen na stránkách spisů Filozofické fakulty. Především se jedná o prezentaci děl baratelů nad problematikou staroslověnštiny, počátku českého nebo v tom meziválečném úzu československého jazyka. Tuhle skupinu představovali například Václav Vondrák a ještě výrazněji pravděpodobně František Trávníček, kteří publikovali na stránkách spisů řadu prací, které se týkaly problematiky akcentů ve staroslovenštině, problematiky, která, která se zabývala počátky češtiny, počátky některých zvláštních útvarů v moravských nářečích a podobně. V podstatě se dá říct, že, franti, že kariéra Františka Trávníčka vlastně na stránkách spisů Filozofické fakulty začínala. Trávníček jak se stal v hlavně ve 30. letech jedním z nejvíce známých učenců v oblasti humanitních věd vůbec publikoval kromě spisů také na stránkách běžného tisku byl poměrně známý svými zásahy do veřejných debat o problematice jazyka, jeho, jeho počátku a podobně. A zajímavá je i jeho činnost vlastně v době protektorátu, kdy Trávníček pod hlavičkou rubriky Jazyková zákampí publikoval některé texty, které vlastně povzbuzovaly čtenáře v době dost komplikované reality tehdejšího protektorátu k zájmu o češtinu, o udržení češtiny a podobně. Ze současně říct, že Trávníček bohužel využil téhle té své popularity po válce, k výraznému politickému avancu pod taktovkou komunistické strany Československa. Stal se rektorem Masaryk univerzity a jednou z hlavních postav vlastně komunistické nebo chce tady stalinské vědy. A vlastně vidíme u trávníčka takové dvě tváře té osobnosti. Tu tvář meziválečnou, spojenou hodně se spisy a tu tvář poválečnou, která už byla úplně jiná. Druhou Zajímavou osobností, na kterou bych rád upozornil, je František Novotný, klasický filolog, člověk, který byl zastáncem velmi přísného výkladu tzv. čisté vědy čili vědy, která nebyla jakkoliv angažovaná, a šlo do typického kabinetního učence, který vlastně celoživotně bádal velmi hlubokým, takovým jako odevzdaným způsobem o antické filozofii. prosluhé jsou zejména jeho práce o Platónovi. A právě na stránkách spisu Filozofické fakulty vidíme vlastně první významnější novotného práce na toto téma které nakonec vlastně Novotný završil až po válce vydání monumentální tetralogie o Platónovi, která vlastně zůstává do dneška kanonickým dílem pro každého, kdo se vlastně zajímá o antickou filozofii, kulturu, myšlení a podobně. Dámy a pánové, edice spisu Filozofické fakulty je nabitá velmi zajímavými podněty k zamišlení je dodnes velmi živá v humanitních oborech, zvlášť než v oborech jiných. Ta materie, která tam byla publikována, promlouvá nadále k současné vědě. Zvu vás tedy k přečtení. Jak už jsem říkal, jedná se o materiály přístupné na webu Masaryk Univerzity. Přeji příjemné čtení, přeji příjemné poznání a někdy zase na viděnou.